Nechci, abychom dotovali nákupy elektroaut, navíc jako stát nemáme z čeho. Tímto říjnovým výrokem možná mnohé překvapil ministr dopravy Martin Kupka. Přesto elektromobily dotované budou, a to poměrně výrazně. Vláda sehnala z evropských peněz 2 miliardy korun na program pro firmy a podnikatele. Ti tak mohou dostat příspěvek až 200 000 na nákup osobního elektromobilu a dalších až 150 000 mohou čerpat na pořízení dobíjecí stanice. Česko totiž v evropském srovnání elektromobility hodně pokulhává. Tady vidíte, kolik procent nově registrovaných vozidel ve vybraných zemích Evropské unie bylo letos elektrických. Ve Švédsku to bylo skoro 40%. U nás jsou to necelá 3% a v Unii jsme třetí od konce. Elektromobily jsou stejně snadné a pohodlné při užívání jako motory benzínové a naftové. Tvrdí hlavní propagátor elektromobility Timmermans. Argumentuje tím, že elektromobily mají být jeden z prostředků, jak naplnit takzvaný zelený úděl, který si Unie odhlasovala. Po roce 2035 by dokonce měl začít platit zákaz prodeje nových aut se spalovacími motory. Mnozí experti a stále častěji také někteří politici ale celý tento plán zpochybňují. Spackaný Green Deal vytvoří z Evropy zónu chudoby, to nesmíme dopustit, říká například europoslanec a lídr kandidátky Spolu pro nadcházející evropské volby Alexander Vondra. A k tomu všemu ještě přistupuje pohled mnoha motoristů, kteří elektromobily považují za méně komfortní a v souhrnu za mnohem dražší. Oba tábory jsou velmi hlasité a nesmiřitelné. Dá se vůbec najít nějaká objektivní pravda? My se o to teď pokusíme s mými dalšími hosty, těmi je ředitel Asociace pro elektromobilitu Lukáš Hataš a také velký advokát spalovacích motorů, závodník Filip Turek. Zdravím vás, pánové, hezký den. Dobrý den, děkuji za pozvání. Dobrý den vám. Já bych začal ujasněním si nějakých vašich základních postojů. Pane Hataši, u vás jako u ředitele Asociace pro elektromobilitu mě asi nepřekvapíte, nebo? Já bych jenom začal, že v tom úvodu zazněly dvě drobné nepravdy. První je, že to není dotace, je to bankovní záruka. A ta druhá, že v roce 2035 se nejedná o žádný zákaz spalovacích motorů. Spalovací motory tady nebudou mít omezení, ale jde o to, aby byly klimaticky neutrální, takže musí spalovat samozřejmě paliva, které nemají dopad na klima. A teď k těm postojům základním k elektromobilitě, u vás je to asi jasné? Dotace elektromobilita potřebovat nebude, protože se tím vývojem, tak jak to zatím vidíme, přibližuje k cenové paritě, která už si myslím, že dneska ve spoustě segmentů, ať už těch vyšších nebo těch středních, nastala a teď spíše čekáme už jenom na ty levnější auta v těch nižších cenových kategoriích. Že to podle vás vyřeší trh? Vyřeší to trh. Pane Turku, váš názor na auta na elektřinu? Z mého pohledu historie ukázala, že bez dotací jsou elektromobily absolutně nekonkurenceschopné. Je to úplně zjevné, úplně na všech příkladech, ať už jsou to Spojené státy, ať už je to celá Evropa a my máme 0,3% elektromobilů oproti 6,5 milionům autům. Takže ta ideologie chce lidi dostat z aut, nic jiného. Je teoreticky nemožné vyměnit ta auta za elektrická. Je to v podstatě nesmysl a bez dotací to nemá vůbec žádnou budoucnost. Nemůže to být tím nastavení prostředí, které je, kdy elektroauta jsou až, řekněme, otázkou posledních let, takže asi logický ten rozdíl. Elektromobil je vynález z roku 1830, až o 51 let později vzniknulo auto se spalovacím motorem a celá historie nám ukazovala, že existuje mnoho aspektů, proč elektromobil prostě se na přirozeném trhu nechytil. A jediné, proč jsou ta auta teď občas vidět po Evropě, protože jsou prostě tlačena skrze dotace. U nás se to nedaří, tak se připravuje nějaká bankovní záruka, jinými slovy dotace. Z mého pohledu je to plivnutí do tváře všem slušným lidem, kteří normálně pracují a kupují si za svá auta za své peníze normální auta. Pane řediteli, jak vy odpovídáte na právě tyto argumenty, kdy elektromobily by bez dotací neexistovaly? Pokud se podíváte, tak v České republice ty dotace nejsou. Pokud budete chtít srovnávat, že máme tady pouze nějakých 20, asi 3 000 elektromobilů, tak je to hlavně o tom, že Češi kupují primárně ty auta z toho firemního segmentu. To znamená ty jeté auta po 5, po 8 třeba letech nebo po 3 letech po nějakých doběhnutých leasingzích. A pokud se podíváte, kolik v té době bylo v Čechách aut, tak to bylo velmi málo. Takže to, co tady přijde, tak budou ty současné elektromobily, které jsou v těch firemních flítech a ty si najdou cestu k běžným kupujícím, běžným spotřebitelům, kteří si dnes kupují opravdu ty jeté
klasické fosilní auta z té druhé ruky de facto. Protože každý rok se tady vymění nějakých 100 až 200 tisíc vozidel, takže tady ani nemůže být extrémně více aut, protože se to tady neprodalo zatím. Pane Turku, vaše grimasy během té odpovědi byly všeříkající. Můžete je převést ze slova. Ta auta jsou extrémně drahá. Ta obyčejná auta, když se nebudeme bavit o modních, drahých, luxusních záležitostech, jako jsou auta za 3-4 miliony, tak v podstatě stojí dvojnásobek. Nemůže být ta cena daná právě tím množstvím? Určitě může, tak ať si to nějaká přirozená budoucnost jako určí, ale bohužel my tady žijeme díky průmyslové revoluci v nejbohatší části světa a my se ten průmysl teďko snažíme zničit tím, že ho předáme do rukou Číňanům. To je celé, o co tady běží. Já se vrátím k tomu dotačnímu programu. Vy jste vysvětloval, že ty parametry jsou trochu jiné, že to není pouze dání peněz, ale jak tedy má fungovat ten dotační program? Ten dotační program funguje tak, že ta firma, případně podnikatel, fyzická osoba si zažádá o dotaci, která je ale formou bankovní záruky. To znamená podmínkou je, že to auto si nekupují ti, kteří na to mají peníze, ale ti, kteří si to kupují na úvěr a tato dotace dotuje pouze, nebo de facto výhradně ty úroky, což za mě je trošičku malá domů bankám, ale na té ceně toho auta se to vlastně nemusí vůbec projevit. Takže vlastně zase tak atraktivní to není. Nejsme z toho úplně nadšeni. Obecně elektromobilita se musí prosadit na základě technologie. A to, co tady probíhá, je, že část lidí to chápe jako věc, která bude nařizována, určitě nebude nařizována. Teď se začíná s elektromobilitou ve státní správě. Co běžely dotace, tak běžely dotace primárně pro státní správu, kde ty auta opět se za 3, 4, 5 let dostanou na ten sekundární trh a budou si lidé schopni koupit levný elektromobil, který bude stále v záruce, protože ta baterka má výrazně větší životnost než tenhle čas a budeme schopni zajistit to, že si elektromobil v ceně 200-250 tisíc korun, který má neskutečně oproti spalovacímu motoru nízké provozní náklady, bude moct dovolit v Čechách skutečně každý. Pane Turku, vám vadí více ta, řekněme v fotovkách, protekce u elektroaut, nebo vlastně elektroauta jako taková, ta technologie? Ne, technologie nebo ideologie? Ta technologie mi úplně nevadí, mě vadí jednoznačně ta ideologie. Jo. Vadí mi opravdu jako to, že my tady máme bohatý průmysl, máme 10% HDP, máme z automobilového průmyslu, Německo taky, Slovensko dokonce 15%. A my to všechno odevzdáváme mocnosti, která se jmenuje Čína a prostě přes 90% všech technologií, ať už to je baterie, ať už to je zpracování všech kovů, kobalt, litium, všechno to mají prostě v rukou Číňani. Je to novodobý drancování Afriky. Není to ani ekologický, je to zajímavá technologická zábava. Je to zábava pro bohaté lidi, co mají prostě pocit, že potřebují mít něco speciálního. Je to jako mít drahý placatý jableční telefon, je to úplně to samé. Ta výroba není ekologická? Ta výroba určitě není ekologická. Jednoznačně není. No. A provoz? Provoz, tak záleží na tom, jaký máte energetický mix, tak vzhledem tomu, že máme kolem 40% z uhelných elektráren a uhlí vozíme bůh ví odkud jako přes půl světa, protože prostě jsme si tady podřezali tuhle část průmyslu, tak samozřejmě ten provoz v tom konečném důsledku je taky neekologický. I ta s tou výrobou od A do Z, jo, od toho těžení kobaltu, litia, litium mimochodem zdražilo o dvojnásobek za poslední rok a tak dále, takže tam je jako mnoho aspektů. Cena litia spadla. Ale pan Turek bohužel ty věci zrovna deklaruje tak, jak se mu to hodí. To, v jakém stavu je Evropa a evropský průmysl, je proto, že se tady bojovalo proti elektromobilům. A automobilky se snažily, ať už to byla Dieselgate nebo jinými kroky, zbrzdit a zpomalit to, co bohužel v Číně běželo tak, jak to tam trh místně, lokálně, samozřejmě s podporou čínské vlády. A to je to, co tady se teď bohužel stává, že ta Čína nás technologicky byla schopná ve výrobě elektromobilů překonat. Pokud si srovnáte výrobní náklady tady v Evropě, kde spousta těch věcí se musí dovést, a v Číně, kde jsou primárními producenty, tak je to problém opravdu toho, že ten evropský trh zaspal a ten vývoj tady zaspal. Nikoli toho, že by Evropská unie, která celou dobu říkala, jakým jdeme směrem, tak ten průmysl se tady bohužel úplně nepřizpůsobil tomu, jaký byl technologický vývoj, a je to stejné, jako by tady někdo chtěl i nadále vyrábět kalkulačky a divil se, že je nikdo nekupuje. Vnímáte tu průmyslovou situaci na evropském trhu i z tohoto pohledu technologického? Ta auta se prodávají tam, kde jsou nejvíce dotována. Teďko skončily dotace v Německu, takže se tam úplně zastavili prodeje.
Elon Musk získal dotace dokonce na výroby Tesly, takže tam jsou dotace už od A do Z, už ve výrobním procesu a jsou tam samozřejmě dotace i pro ty majitele. Teďko tady budou dotace pro nějaký firmy, normální smrtelník na to v životě nedošáhne. Někdo, kdo si jde koupit normální auto, nedošáhne ani na tu podporu v tom úvěru. Pánové, my mluvíme o motoristech, tak my jsme se zeptali tedy i jich na to, jaký mají názor na elektromobily. Natáčeli jsme hlavně v Praze, kde je elektromobilů nejvíc. Teď si vemte, jako, že bych přijel třeba 8 těch aut se dobíjet, tak tam přece vůbec jako strávíte jako den tady jako na parkovišti a budete stát ve frontě, abyste si jako dobila auto. Určitě bych si elektroauto koupil, zanedlouho vlastně i budu muset. Já jako Pražák tak vnímám tu praktičnost v tom, že můžu parkovat vlastně kdekoliv nemodrý. No tak já už na to jsem starý, že kde bych na to vzal z důchodu. Až se to zlevní, tak bude budoucnost v elektromobilitě. My jako firma robíme zásobování elektroautom, jediný problém je dojazd. Jakmile jdete s tím autem na dělnicu, tak to je fakt trošku komplikovanější. Elektroauta mám rád, vlastním jedno. Myslím si, že v nich budoucnost je, jsou čistá, jízda je dynamická, ještě trošku není dokonalá infrastruktura v Čechách, ale je to trend. Různí ekonomové tvrdí, že ne, že bude větší spotřeba elektriky, že to vyváží zase tyhle fosilní paliva, tak těžko říct, ale nechám to na mladý tohleto, rozhodně. Já si myslím, že určitě je to lepší než spalovací motory. No myslím, že je to celý podvod. No, to vidíte, že by tady bylo tolik nabíječek a všechno se to tady nabíjelo? To by asi neutáhla vůbec ta infrastruktura té elektriky. Vidím v tom určitě jako velkou výhodu, protože je to podle mě nedílnou součástí přechodu naši jako obnovitelným zdrojům. Chci být ekologický, ale přitom nevidím v tom, že by to bylo nějaký úžasný. Ty baterky za moc nestojí, jako stárnou, ztrácí kapacitu. Otázka, jak se budou likvidovat. Ta zůstatková hodnota povětí baterie je nulová. Slyšeli jsme názory běžných řidičů na elektromobily. Jsme už v situaci, kdy můžeme začít masově adoptovat elektromobilitu, pane Hataši? Uvedl bych základní čísla. Už dneska máme dostatek obnovitelných zdrojů na pokrytí spotřeby 2 milionů aut. Je jich tady v České republice. Co se bavíme o slunci, větru, případně i vodě. Kdybychom se bavili v porovnání s jadernými elektrárnami, které samozřejmě v té budoucnosti pro dekarbonizaci budou zásadní, protože tím musíme nahradit uhlí, které tady bude kolem roku 2030 končit, tak tam nám stačí zhruba 1,5 temelínského reaktoru na to, aby jsme pokryli 100% elektromobilitu. To znamená 6,5 milionu elektromobilů. Té výroby a spotřeby pro jejich nabíjení. To znamená, že skutečně se tady bavíme o nějakých drobných třeba 15-20% navýšení spotřeby, protože ty nájezdy a ty kilometry v těch osobních autech jsou poměrně jasné a těch cca 1600 megawatt příkonu pro to dobíjení není tak moc, když si uvědomíme, že celá Česká republika má někde kolem 12-13 tisíc megawatt příkonu. Pane Torku, jak vy vidíte možnost nějaké masové adopce? Tam počítat to tak, že nějaká 1,5 naší jaderné elektrárny dokáže vyrobit tu energii, to je jedna věc, ta infrastruktura na to není připravená. Problém té infrastruktury je, že nemá komerční potenciál. To znamená, my máme asi 4000 čerpacích stanic veřejných, které fungují a jsou dokonale rozmístěné po celé republice. Nová auta jsou absolutně čistá už od Euro 5, takže rozumný je ten 16letý vozový park upgradeovat za ta nová čistá auta. Představa, že opět stát bude vymýšlet dobíjecí místa pro 6,5 milionu aut, je prostě naivní, lichá a je to opět prostor pro přerozdělování prostě peněz. Nemá to komerční potenciál. Žádný podnikatel nebude na jižním městě před panelákama dělat stovky a tisíce nabíječek, protože prostě nemá žádný komerční důvod to dělat. Pokud se takový komerční důvod nevyskytne, ten trh tomu se nebude přizpůsobovat? Že by soukromníci prodávali před 12patrovým panelákem nabíječky, já nevím, nebo že by představy typu, že se bude nabíjet z veřejného osvětlení, které máme ze 70. let, je kompletná rekonstrukce. Já si myslím, že to je naivní. Že to opravdu musí udělat evoluce a ne, že to bude platit stát, že to bude platit dotacemi. Pane Hataši, tohle je častý argument, který zaznívá, kdy máme v Praze, v Brně, v Ostravě, v mnoha velkých městech jsou mnoho sídlišť. Sídliště, které mají tisíce i desetitisíce obyvatel, kde se už teď nedá zaparkovat.
Jak se toto dá řešit ve chvíli, kdy byť třeba jen polovina těch rodin bude mít elektromobily? V okamžiku, kdy bude mít polovina těch rodin elektromobily, tak máme relativně dost času, protože se musíme uvědomit, že se tady ročně vymění 100 až 200 tisíc aut. Pokud budete měnit 100 až 200 tisíc aut, tak 1. milion elektromobilů tady bude někdy v 30. letech. Takže máme 10 let na to, aby jsme to veřejné osvětlení opravili. Můžete to vysvětlovat panu generálnímu řediteli Préčka nebo THMP, kteří mají projekt na 6 000 nabíjecích bodů z veřejného osvětlení. A pokud říkáte, že se na tom jižním městě zaparkovat nedá, tak samozřejmě běží projekty, kde se musí zkapacitňovat ty parkovací místa, a to už ať formou třeba parkovacích domů nebo nějakých alternativních variant P+ parkovišť a podobně, kde ty nabíječky samozřejmě pro lidi, kteří nemají vlastní garáž, mohou vzniknout. Ti, kdo mají vlastní garáž nebo mají své vlastní parkovací místo, ať už je to třeba někde na vesnici, tak tam je přes 2,5 milionu zásuvek pro dobíjení už dneska připraveno. Takže já ten problém tady skutečně nevidím. Neříkám, že elektromobilita je teď instantně pro všechny, ale v okamžiku, kdybychom chtěli, tak můžeme tady mít 1 milion elektromobilů a nebude infrastrukturně žádný problém. Říkají to i distributoři, u kterých by potenciálně ty problémy na těch kabelech měly být, ale pokud to řízení toho dobíjení je nastavené správně, tak právě v létě, kdy jsou obrovské přebytky z fotovoltaiky, tak ty elektromobily naopak tu síť pomáhají stabilizovat. Jak vy tuhle debatu vnímáte, pane Turku? Protože častokrát se ty elektromobily hodnotí tou současnou situací současných technologií a současné infrastruktury. Když se budeme bavit tedy o nějakém výhledu několika let dopředu, tak ten výhled několik let dopředu, to pan Hataš asi potvrdí, že je převýchova lidí a že i vy si přejete, aby těch aut tady nebylo 6,5 milionu. Že si přejete sdílenou dopravu, aby každý člověk jako dneska vlastní auto, jako svůj symbol své svobody, svého osobního prostoru, tak aby ho prostě nevlastnil, aby se ta auta sdílela a podobně. Ta auta stojí prostě dvojnásobek, to je aktuálně fakt a ten trh to může samozřejmě vyřešit. Akorát mi přijde trošičku škoda ten automobilový průmysl, což je něco, co nám tady vytvořilo to bohatství, díky kterému se můžeme takhle rozmařile chovat, tak ho prostě podříznout a předat to do rukou Číňanům. To je úplně nestrategický geopolitický problém do budoucna a prostě zelené peníze jsou dneska něco, jako dříve byly špinavé peníze. Nedává to žádnou logiku, žádný smysl. Je to sebevražda Evropy. Vnímáte to sebevražda Evropy? Je to sebevražda Evropy. Normálně si můžete koupit Taycan, Teslu, můžete si tím jezdit. Určitě pro pár desítek tisíc lidí je to super. Já mám taky 12-letý Aston Martin, ale vžiju, abych se styděl za to chtít na ně dotaci. Ale my žádný dotace na ty elektromobily nemáme. No vy je nemáte, proto tady máme 0,3% těch aut. Tak v Německu jich je hodně, protože tam bylo 9 000 euro pro každého, kdo si koupí elektromobil. Bylo tam 6 000 euro 6,700, ano. 5 lety. Ne, bylo 6,700, předtím bylo 9 000. Já to řeknu jinak. Bylo 9 000, 6 000, teď to zrušili. Nepochopil jednu základní věc. Atmosféra je společná. Je společná pro všechny. A v okamžiku, kdy vy z toho vašeho 12 válce do ní z každého litru uvolníte zhruba 3,5 kg oxidu uhličitého, tak je to na úkor všech. Vy tam platíte spotřební daň, což jsou nějaký ani ne 10 korun, a to nepokryje ty externality z provozu toho spalovacího motoru. Takže můžete udělat dvě věci. Buď budete dotovat něco, co trh může následně už v té masové kvantitě vyřešit, protože už bude nastartovaná technologie, nebudete muset brečet, že Číňani to tady válcují. Když tady říkáte, kupujte ty spalovací motory, přece ta Euro 5 je úplně super. My jsme taky byli proti Euro 7. Protože to nemělo smysl teď na poslední chvíli ještě něco měnit, ale má smysl řešit to auto v celém životním cyklu. A elektromobil v celém životním cyklu je násobně čistější i v České republice. Tak. A vidím, že máte spoustu poznámek. Vy si uvědomte, že vaše děti, jestli někdy budete nějaký mít, tak budou muset v tom světě žít. Já mám 4. To, co dělám, tak v rámci asociace dělám zdarma. A asociace už tady funguje od roku 1978 a ten vývoj, který tady byl za tu dobu. Ta asociace, pro kterou děláte, ale čerpala několik milionů. Nečerpala vůbec nic, lžete tady. Nebudeme to... Nečerpala. Dobře, asociace tak nějaký peníze čerpala. Nečerpala nic. Jsou to dobrovolné příspěvky. Já jsem se narodil jako nezadlužený člověk, i přestože v socialismu, a nerad bych se do něho ponořil opět, do zeleného socialismu, protože teď zase von Leyenová řvala, že budeme potřebovat biliony a ne miliony eur na Green Deal. A antropogenní emise jsou asi 3,5%, možná, i kdyby budete říkat, že 10, to je jedno. 3,5% emisí na světě tvoří člověk. Z nich 8% tvoří Evropa a z nich jenom opravdu 16% je doprava. Vy to určitě víte, než já tyhle čísla.
můžete přitlačit, ale uvědomte si věc, když budete 100 let produkovat 1%. Osobní automobily, který mají u nás průměrný věk 16 let, takže vy ve skutečnosti zlepšíte emise tím, když lidem dovolíte, ať si koupí nový auto ne s Eurem 6, ale s Eurem 5, ideálně vrátit ty emisní předpisy zpátky. Tady je naprostý souhlas, protože tady se vozí auta ze západní Evropy a než se sem dostaneme do toho stavu, aby se sem vozily elektromobily, tak ještě nějakou dobu to bude trvat. My potřebujeme dojezdit stávající auta, aby se nemuseli vyrábět nová, což ale zase naráží na problém, který tady máte s tím, že Čína nám to tady válcuje. Takže jestli není v Číně ty emise jsou i vidět, v Asii taky. Já mám pocit, že pokud ten průmysl a bohatství naše předáte těm Aziatům, tak se prostě nebudeme mít tady úplně dobře a nebude tady čisto a nebude. Už tady vznikají gigafaktory. Pánové, děkuji, jsem rád, že se ta debata takhle rozproudila. Nicméně, když jsme se bavili o tom životním prostředí, tak když se podíváme do velkých měst, v Čechách, Praha, Brno, Ostrava, tak tam vysoká koncentrace spalovacích motorů na tom malém prostoru. No, určitě, asi logicky. Pokud to auto má Euro 6 a jedete za ním, tak necítíte vůbec nic. Samozřejmě prostě... Pan Turek asi ještě neslyšel o nanopolutantech, který skutečně nejsou vidět, ale máte je potom kompletně v krvním řečišti, máte prostě z toho opravdu... Můžeme bavit o těru pneumatiky, auta, který váží zbytečně o 400 kg víc. Jako, to prostě není pravda, tyhle ty věci. Že to nějakým způsobem škodí životnímu prostředí, to škodí samozřejmě i ten elektromobil. Jo. A samozřejmě ten otěr z těch pneumatik je tam nejhorší. Ten otěr z těch pneumatik je pod 1%. Dneska už nejsou kaučukové pneumatiky, dneska už jsou eko. Pánové, já mám radost, že aspoň na jednom tématu jste se shodli. Zachytil jsem v té debatě, že jste se oba shodli na tom, že Euro 7 není potřeba, nebo minimálně v tom, jak je teď nastavená. V té nové formě, kdy se samozřejmě začnou řešit i ty brzdové destičky, tak samozřejmě opodstatnění má, ale to je, aby si srovnali ty podmínky. Na to není technologie. Děkuji vám za to, že jste nabídli mnoho argumentů do této debaty. Věřím, že diváci si některý z nich vzali. Děkuji za přijetí pozvání. Děkujeme. Nezapomínejte topení cestou domů.